Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. Posledné dni, týždňa a mesiace žijeme všetci veľkými problémami. Žijeme pandémiou, ktorá na nejaké mesiace zastavila život a teraz hrozí, že sa to zopakuje. My tu na Slovensku žijeme nepotrestanou vraždou zatiaľ, teda nevieme zatiaľ objednávateľov, respektíve možno vieme, ale nie je dostatok dôkazov. V Českej republike majú problémy s prezidentom Zemanom a s premiérom Babišom v rôznych ohľadoch. Teraz majú problém s Čínou, pretože jeden z teda šéf Senátu Českého navštívil Tajvan. No proste máme život, ktorý je zaplnený otáznikmi, problémami, strachom. A tak sme si povedali, že urobíme teraz jednu lampu, ktorá bude o radosti alebo o niečom pozitívnom. No a kto iný by mal hovoriť niečo pozitívne než kňaz? Tak sme zavolali človeka, ktorý tu už viackrát bol, s ktorým sme urobili aj nejakú knižku, a ktorý vždy, keď sa s ním rozprávam, tak vždy prinesie niečo zaujímavé a nové do tých zabehaných kresťanských kolej. Karel Satoria, ahoj. Ahoj. No, ja som si s Karlom písal ešte pred touto reláciou, že o čom asi to bude. Samozrejme, povedal som mu dve vety, nie 30 otázok. A bude to o tom, že obaja sme predčasom prečítali knižku Richarda Rohra. To je taký americký františkán, ktorá sa volá Božský tanec. A ja som ju prečítal tak, že som išiel raz na dovolenku a potreboval som si kúpiť nejakú knižku, tak som si kúpil túto, vôbec som nevedel, kto je autor ani o čom to je. Božský tanec, to je aj taký názov, ktorý môže byť aj odpudivý, že nejaký Božský tanec, ale kúpil som si ju a úplne ma fascinovala. A potom som s Karlom telefonoval alebo hovoril, že čo a tak, a on to čítal tiež. A teda moja prvá otázka je, či aj teba tá kniha prekvapila? Mile. Mile mňa prekvapila a silne obohatila. Neviem, jak ty jsi říkal, že ten název té knihy Božský tanec, že byl takový zvláštní, mne se nelíbil. Já nevím. To vyjádření se mně nelíbilo. Říkal jsem si, asi bych to dění, božské dění, takhle nenazval. Ale to je plně jedno. Nakonec to tančení tam není úplně ústřední myšlenkou. Ale pro mě ten Rohr představil, já jsem zrovna jsem dočetl od Rupníka a Špidlíka jejich knihu a tam byla řeč o ikonách. A tak jsem byl tak nastavený a tady vlastně ten Rohr představuje nebo staví před oči tu nejznámější vlastně, dalo by se říct, ikonu, jo, trojice, Rublevovu ikonu Nejsvětější trojice, která je tam v Tretiakovské galerii. A zahrál si trošku s tou fantazií a tam na té ikoně nalezl místečko, kterému položil otázku. Co tam bylo? Je to ten čtvereček. Jo? Čtvereček, jo? Kdo viděl tu ikonu nebo se na ní podívá, tak vlastně tři anděle sedí u stolu a vlastně na té stele toho stolu je takový rámeček. Není v něm nic napsáno, je tam. No a Rohr říká, že možná tam bylo přilepeno
zrcátko, které umožní, aby člověk se viděl vlastně jako součást v prostředí nebo ve společenství těch tří. No, a já teraz tých troch ukážem, lebo Karel je velmi, velmi vrúcný člověk a keďže jsme se o tom veľa rozprávali, tak a on vedel, že ma to zaujíma, tak dnes mi priniesol úplně prekvapujúco presne túto ikonu, o ktorej teraz hovorí, od Andreja Rubleva, o ktorej budeme troška hovoriť. Ona vyzerá teda takto, neviem, kam to mám ukázať, či takto. Toto sú tí traja. A teraz čo? No, traja? Podle těch znaků je to Otec, Syn a Duch Svatý. Dobre, že to je vlastne božská trojica. Tak. A tu je to zrkadielko, ono tam v tej galérii Treťakovskej nie je, lebo je zrejme odlepené, alebo možno tam bolo, nebolo, tam, nevieme. Každopádne tá myšlienka Richarda Rohra je, on teda nehovorí, že len on si to myslí, že tam bolo to zrkadlo, že podľa niektorých kunsthistorikov a tak, dobre, ale tá myšlienka je, že božská trojica je ako keby samostatná vzdialená vec pre mnohých, ale on hovorí, že nie, že my sme toho súčasťou, lebo keď sa na to pozrieme, na tú trojicu, tak v tom zrkadle vidíme seba. Dobre, to je tento krásny obraz, ikona, ale teraz k tomu samotnému, k tej samotnej knižke. Poviem iba jednu základnú myšlienku, ktorú vo mne zanechala. Je z hľadiska teológie, alebo keď chodíme do kostola, alebo keď sme malé deti a chodíme na tie prvé poučenia náboženské, tak nám povedia, že Boh je trojica, je to Otec, Syn a Duch Svätý, tak sa aj modlíme v mene Otca i Syna a Ducha Svätého. A všetci to príjmeme tak mechanicky, že jasné, však Boh je trojica, ale nejakým spôsobom, a to Rohr hovorí, nejakým spôsobom to nemení náš pohľad na toho Boha, alebo vôbec, už vôbec nie náš život. Aký to má súvis s môjim životom? Či je Boh trojica alebo jednojica? Aký? Čo ja s tým? Môj dojem z tej knižky je, že to úplne revolučne mení a má meniť nielen môj pohľad na Boha, ale môj osobný život. No, ja sa k tomu dostanem, poviem, čo tým myslím, ale povedz ty, že prečo je dôležité, alebo čo mení na situácii našej, ľudskej, či je Boh trojica alebo nie? Mm. No, ja bych k tomu řekl, moji studenti, jo, ty, které učím, tak by řekli, no, ať jsou tři. Klidně i pět. Klidně, jo. Já jim to neberu, ale mě to nezajímá. Což věřící člověk jako nepřizná, ale v podstatě taky neví, co s tím. A je pravda, že mu to komplikuje poněkud situaci, když má třeba v nějaké diskuzi o Bohu mluvit. Protože se v tom nemůže nějakým způsobem vyznat tak, aby jeho vstup byl logický. Tak je jeden nebo jsou tři. Pro takové lidské myšlení by byl jednodušší ten jeden. A víme, že vlastně tohle je taková ta výtka ze strany islámu i ze strany judaismu, jo, že si zahrávají křesťané s mnohobožstvím. Jo, že to teda jako nemáte příliš vyjasněný. Já si myslím, že je důležité, aby člověk tu trojici přijal, aby ji nějakým způsobem konstruktivně uložil do té své představy o Bohu, tak je opravdu důležité, aby si člověk vyřešil boží existenci. To je zvláštní. Já čtu rád a často docela Tomáše Akvinského. A to je zajímavé, on říká, že ze všeho nejdříve, a mluví o věřícím člověku,
si věřící člověk musí vyřešit, zda Bůh je, jak je a co vlastně dělá. Že věřící člověk je sváděn k tomu, aby začal kdesi od prostředka. U Ježíše Krista, u jeho božství a vlastně u jeho učení. Ale ten Tomáš říká, ale potom, jestli člověk si tuhle tu otázku nějak srozumitelně, logicky nevyřeší, tak dříve nebo později v určitých situacích mu zůstane jenom nostalgie náboženská, ale nic, co by mohl rozvíjet. Jo? Takže toto. No a přesně vlastně tímto způsobem musí člověk postupovat, když chce pochopit Trojici. Je to, tenhle ten úvod bych ukončil, je to vysvětlení, že Bůh není bod, který bychom si přáli mít, pevný bod, ale že je to vztah. My jsme všichni vlastně lidé, kteří podobně jako Archimedes říkají, dej mi pevný bod a pohnu zemí, pohnu vesmírem. Dej mi pevný bod. No a kdo začne přemýšlet o Bohu, tak vlastně pevno pod nohama ztrácí. To je paradoxní. Ztrácí pevno pod nohama, ale pociťuje čím dál silnější přesvědčení, že myslí správným směrem. To je paradox. No, já povím k tomu, co mě přitom napadá. Ak je Boh Trojica, čo sa všetci učíme, ale neprikladáme tomu žiaden význam, tak vysvetľuje to jednu vec, lebo ak je Boh láska a bol by len jeden, ako jedna osoba, tak láska voči čomu? Voči sebe samému iba. Čiže v tomto zmysle to dáva nejakú logiku. Ale ten dôsledok pre ľudský život je, podľa mňa, z toho, čo som tam prečítal a videl, ešte oveľa väčší. Často je taká predstava, že my tu na svete, my ľudia, sme tu stvorení a teraz Pán Boh sa na nás pozerá a raz sa hnevá a raz je rád, keď robíme niečo dobré a keď robíme niečo zlé, tak sa hnevá a je smutný. A ako keby jeho pocit bol závislý od našich skutkov, nášho života, toho, čo sa deje na zemi. Ale z tej knižky, a tam je to veľmi dobre popisované, vyplýva, aspoň pre mňa, laicky, však povedz, či tomu dobre rozumiem, že Trojica, ten vzťah, je neustále, stále znovu a znovu naplňaný, on to hovorí vyprázdňovaný a znova naplňaný, vyprázdňovaný a znova naplňaný, a tá Trojica je šťastná, ona nepotrebuje naše činy, alebo naše smútky, alebo naše pokánia, alebo naše, neviem čo, odpustky, na to, aby bola rada. Čiže v istom zmysle my nie sme natoľko podstatní, aby sme zarmútili Boha a urobili z neho smutnú bytosť, ktorá nás potom bude trestať, alebo niečo také. Teraz idem, ja viem, že idem po tenkom ľade, ale týmto smerom to na mňa pôsobí. Z čoho ale vyplýva obrovské oslobodenie pre človeka, že Boh není závislý na mne a na tom, či teraz niečo zvládnem alebo nezvládnem a jeho vzťah ku mne od toho nezávisí. Jeho vzťah ku mne je nepodmienečný, lebo on je Trojica. Dobre tomu rozumiem? Určite, určite dobře. Nicméně, ja bych s tím Tomášem souhlasil a řekl bych, úplně základní věc je lokalizovat Boha
si kde jsi? K tomu sa okamžite dostaneme, ale dobre, môžeš povedať teraz. No. Bůh, to slovo Bůh, je, dostalo se vlastně do toho našeho užívání přes sanskrt a přes jeho interpretaci v slovanském prostředí. A vlastně tím základním slovkem je Bog, jo. Což je, a to vychází právě z toho západu indického nějakého zdroje, bohatost. Hojnost. No, hojnost, ale hojnost štědrá. Jo, nikoliv mít bohatství, ale mít bohatství pro. Jo? Tohle byl jako hluboký význam tohle slůvka, z kterého vzniklo Bůh. Jo? A ono je moc důležité se právě těch základů, těch slov držet. Protože to užívání z toho Boha fakt udělalo cosi na nebesí. A když se zeptáš někoho, co je Bůh, tak ti málo kdo řekne, víš, to je štědré bohatství. No nikdo to nepově. Jo. A tohle. A teďka vlastně to bohatství jehož důvodem k existenci je dávat se. Tohle je Bůh. Láska. Jestli čteme, že jo, v listu apoštola, jo, to je boží odhalení se. Bůh je láska. Je důležité slyšet tady to z toho prvního Janova listu spolu s tím, co slyšíme v Exodu, vlastně v té druhé knize Starého zákona, jo, kde Bůh se představuje i jsem. Jsem, který jsem. Mé, jak se ptá Mojžíše, co mám říct Izraelitům, se budou ptát, jo, s jakým z Bohem mluvil, jaké je tvé jméno, jsem. A tady tyhle ty dva body k sobě patří. Bytí je ve své podstatě laskavé. No, a teraz... A promiň ještě, no. A k tomu vlastně ta dobrá intuice toho sanskrtu, nebo jo, prostě pozdějšího, toho vývoje tohle, prostě bytí je štědré. Samotné bytí. Samotné bytí je štědré. No, a štědrost a bytí je jedno a to samé. No, zase pri čítaní ďalších kníh, u ktorých ma tento horor vyprovokoval, veľa teda mysliteľov upozorňuje, že to, čo my v 21. aj v 20. aj 19. storočí myslíme, keď počujeme slovo Boh, že to by sme mali úplne zrušiť. Že mali by, niektorí dokonca navrhujú, že by sa mal významný nemecký teológ jeden povedal, že by sa malo to slovo aspoň na rok prestať používať, lebo nevyjadruje to, čím naozaj je. Že my sme úplne metení slovami, ktoré sami používame. Keď povieš tú vetu, že Boh je láska, tak poprvé väčšina ľudí to prestane počúvať, lebo to už počuli miliónkrát a tým pádom to už nič nehovorí. Ale aj tí, ktorí to chcú, tak už majú, všetci máme, že Boh niečo nás napadne, čo s tým myslíme, je niečo nás napadne a láska tiež nás niečo napadne. Nie nevyhnutne správne veci nás napadnú, alebo tie, ktoré sú v súlade s realitou. No. A to je tá s tou knihou, že si povedal, že je dôležité vedieť, čo je to slovo, čo znamená ten pojem, aby sme vedeli vôbec, že čo znamená potom naša viera, čo znamená život. A druhé, čo si povedal, že musíme vedieť to lokalizovať, že to čo znamená, že Boh, čo to znamená, to, on je kde,
že tu, alebo ďaleko, všetci sa pozeráme hore, si myslíme, že hore, ale prečo hore? Austrálčania sa pozerajú dole. Čiže, a to je tá otázka, existuje taká veta v Biblii, v Bohu, alebo v Biblii, v Bohu sa hýbeme, existujeme a sme? Jo, jo, to je v Skutcích apoštolských, to Pavel říká. Akože v Bohu sa hýbeme, existujeme a sme? Akože v Bohu? No. Trocha to naznačuje lokalizáciu, ale akú lokalizáciu? Kde to teda sme, hýbeme sa a existujeme? No. Augustín. No ty povedz. Augustín to ještě vyjádřil tak nějak jako tak pěkně. Bůh je srdce mého srdce. Pro mě... Já jsem nikdy neměl moc rád latinu. I když jsem dělal na gymplu a potom na teologii a to. Ale mě ta latina, no, protože jsem byl povrchní člověk, nesnažil jsem se vstoupit vlastně do tajů. Jo. A tak jsem se ji pořádně nikdy jako moc nenaučil. Nikdy jsem neměl sympatie k latinské verzi Bible. To je ta Jeronýmova Vulgáta. Ale přesto, to je zajímavý, prostě jsem vděčen té latinské verzi, protože ona mi pomohla, velmi mě pomohla lokalizovat Boha. Až tak? Až tak, no. A sice, že jo, Bible začíná slovem na počátku. Jo? Geneze začíná ten. Stejným způsobem, vlastně takové to úžasné evangelium svatého Jana začíná úplně stejně. Na počátku bylo slovo. V latině se na počátku řekne in principio. Čo nie je na počátku, ale... Což nie je. To je právě ono. To mě úžasně je prostě, že... Jak jsme to preložili? To se nedá překlad. To je v podstatě, nebo já nevím, jak by se to přeložil. No, když řekneme v principu, jo, tak neříkáme, jo, tamhle kdysi, tam není čas. To takhle, tam není čas. To je to fantastické. Jo. A tohle mě jako strašně moc pomohlo, abych, jak jsem říkal, lokalizoval Boha. Ne jako někdo, kdo byl ten první hýbatel tam někde, jo, prostě, ale ten, kdo je mým principem. Kdo, krásně to potom říká teolog, on to vyjádřil, říká, jsem, protože ty se dáváš. Taková je tvoje pozice v mém životě. Nikoliv jako ten, který mě stvořil a vystřelil do prostoru a do času a teďka nade mnou bdí a drží mě palce, abych to nepokazil, jo, prostě a všemožně mě pomáhá. Ne. Jako ten, který neustále je srdcem mého srdce, který je mým principem. A tohle, víš, tohle je strašně důležitý. Tady se dostáváme vlastně k tomu, proč se tou trojici zabývat vůbec. No, protože si chci porozumět. Sám sobě. Já si chci porozumět. Já chci vědět, co je mým principem. No, dobré, troška sa pri tom zastavme. No.
Viackrát sme sa už o tom rozprávali. Mňa pritom napadla taký, že ako by to asi teda mohlo byť, ak teda v Bohu sa hýbeme, dýchame. Pohybujeme sa aj sme. A sme v Bohu. Aha. Tak napadol ma taký príklad, že keď je žena tehotná a dieťa je v bruchu, tak to dieťa v bruchu nevidí tú matku. Má nejaký kontakt, jasné, a počuje možno hudbu a šaličo, keď už je väčšia, ale v zásade žije v nejakom svojom svete, nevidí vonkajší svet, nevidí tú matku, no. Len ju môže nejak cítiť, alebo proste niečo také. Ale asi platí veta, že to dieťa hýbe sa, existuje a je v tej matke. To je úžasný obraz. Tá veta platí. To je úžasný obraz. A nie sme my náhodou v bruchu Boha? No, v bruchu Boha nejsme. Ne, samozrejme, ale není to tak. Ale je to přesně, aspoň jako podle mne, já to tak vnímám a mám z toho radost. Jo? A neustále se mě to určitým způsobem ověřuje, jo? Že toto je moje situace vůči Bohu. Jo? Přesně jako to dítě v tom prenatálním stavu se je závislý v každém okamžiku, na každém dechu, na každém úhozu srdce ty své maminky. Jo, prostě. Tak přesně tak a daleko ještě radikálněji my žijeme život. Život, který není náš. My jsme si život neudělili. Tohle je právě mě v tom taky pomohlo. Hodně pomohl citát Martina Heideggera. Možná už jsme ho kdysi tady říkali. A to je takový citát, který citoval ho Bernard Kasper a říká, že byl nepublikovaný, že ho kdo si objevil v nějaké v jeho pozůstalosti. A on tam říká, nauč se nejdříve děkovat, to tě naučí přemýšlet. To je, a to říkal Martin Heidegger jako filozof, jo? Nikoliv jako věřící, jako křesťan, ne, jako filozof. A vycházel vlastně z toho, že my za svoji existenci neustále něčemu vděčíme. Ale nikoliv jenom to, že vděčíme rodičům a že vděčíme těm, kteří vytvářejí určitý společenský prostředí. Jo, tam je to samozřejmě také přítomno, jo, ta povinnost vlastně určitýho vděku. Ale daleko radikálněji. Prostě to, že jsem, znamená, že něco mi ze svého bytí dalo. Že vlastně můj život je opravdu darem někoho, kdo život vlastní. A on nemluví o Bohu. Nebo nemluví o křesťanském Bohu. Ať je to příroda, ať je to nějaký prostě cyklus, jo, prostě vesmírnej, a to je jedno. Každopádně v tobě má být tenhle ten pocit určitého vděčím a teprve tehdy seš realistou. A proč seš realistou? Nebo proč je to cesta k tvému realismu? Protože ti to umožní, aby ses začal zdroje ptát, co to vlastně znamená být. Co to vlastně mám? Co to ten můj život je? Tohle je tenhle ten problém, že
už v tom našem myšlení takový zvláštní, jo, zanedbání o určité danosti, že naše bytí a náš život bereme opravdu jako zelenou louku, na které si můžu postavit, co chci. Jo. Vůbec nepředpokládám, kromě určitých třeba biologických zákonitostí, nepředpokládám, že život ví, co chce. A právě ten Heidegger říká, pokud si uvědomíš, že tvé bytí a tvůj život má zdroj, tak se začneš toho zdroje ptát. Co s tím? Co s tím mám dělat? No, ještě jedna kratučka poznámka k tomu, k situaci toho dieťaťa před narozením v bruchu. Říkáme v životě v češtině. No, všetky jeho bunky, všetka jeho krv, všetka jeho živiny, všetko je matkino. Ono nemá vlastné bunky. Všetky tie bunky a všetko to, z čoho postupne vyrastie, je teda matkino otcovo. Bez toho, aby matka ho vyživovala, neexistuje. Bez toho, aby matka ho mala vo svojom bruchu, neexistuje. Bez toho, aby bol z jednotlivých buniek, ktoré sú vlastne z rodičov, neexistuje. Čiže to je taká situácia, že je to samostatný jedinec a súčasne je celý zložený z iných. Tak. Z jedného, z dvoch iných. No a teraz, prečo je to dôležité pre mňa, že keď si to vzťahnem na náboženstvo, také škardé slovo, ale teda na vieru, no, alebo tak. Môžeme. Dobre, že. Dobre, tak keď sa modlíme, tak sa upíname k Pánu Bohu, ktorý je niekde. Asi niekde ďaleko, na konci vesmíru, alebo za koncom vesmíru. Alebo nevieme, kde. Proste je to také nejasné. Ale ak je situácia taká, ako to dieťa v bruchu, tak to dieťa v bruchu si môže pozrieť na svoju ruku a povedať, že to je moja matka. A môže si pozrieť na tú vodu, v ktorej ja povedať, že to je časť mojej matky. A že inými slovami, keď sa zamyslíme nad tým, že kde to my vlastne žijeme, kde sme sa to ocitli, tak v tomto štúdiu, tento stôl, táto tvoja ruka a toto všetko sú bunky Boha. Sú? No, tohle by bylo téma pro orka, jo, tady ta autonomie vlastně. Současně věčná, autonomie, ale současně... A zároveň, přesně tak. Je to tak? No, Bůh, jo, a teď přicházím, takhle, ještě bych řekl toto. Vlastně to, co ten Martin Heidegger říkal, tak by mohl vlastně odsouhlasit takřka každý. Jo? Opravdu jako to, že jsem, není mým dílem. Nemám to ani pod palcem. A tady nejde jenom o to, že, jak říkáme, nevíme dne ani hodiny, ale ten fakt. Samotné existence. Samotná existence je mi dána. A krásně mluví o tom Morris Blondel v počátku té své úžasné knihy, jo, ta akce, jo, on se tam tak jako uměle rozčiluje, říká, já jsem vytvořen z něčeho, co není moje a mám za to nést odpovědnost. Teď já jsem to ani nechtěl. Jo? Prostě tady, jo, ta naše pozice opravdu není úplně jednoduchá. Jo? Co tady s tím letím? Ale zpět k tomu Heideggerovi, on tedy říká, že člověk získá pro přemýšlení určitý pevný bod a tím je právě tady to, že přijde na to, že mám v sobě pěstovat pocit vděku, ale nikoliv nějaký jenom cit,
Ale právě ten vděk, který mě vede k tomu, abych pátral, co to vlastně je, že žijí. Když jsem za to někomu vděčný, tak, nebo něčemu vděčný, tak to něco zná tajemství mýho života. Ten zdroj tam je. Mně to připomíná Hubbleův periskop, jo, který jedna z jeho funkcí, nejenom posílat ty nádherné obrázky, jo, z konce světa, ale ten záměr vědecký je dohlédnout na počátek. Dohlédnout co nejdál, protože tam je ten popis nebo podpis toho počátku nejzřetelnější. Jo? Abych porozuměl počátku, tak a tohleto vlastně ten vědecký svět vlastně říká to samé, co říká tady třeba to teologické snažení. Já, abych porozuměl, co se to tady děje, tak musím se ptát té nejzaší odstřelené vlastně částice toho třesku. Jo, ta u toho byla. Jo, ta, co je nejdál, byla u toho. A přesně tak se my, nebo já se Bohem zabývám proto, že chci porozumět principu. Chci porozumět, proč jsem. Pochopil jsem a souhlasím s tím Martinem Heideggerem, že teprve tehdy, když se přiblížím k tomu, co je principem, tak budu rozumět tomu, co dělám. A budu vědět, co mám dělat. A budu vědět, co se mnou má vlastně v tom životě nějak stát. Že to není jenom věci mého chtění a nechtění. Ještě se vrátím k tomu. Takovou jednoduchou otázku ti položím. Existuje něco mimo Boha? Já nevím, jak bych na tohle... Podle toho, co jsi už několikrát řekl, tak jako skrze tebe žijí, pohybují se a jsem skrze tebe. A tohle je univerzální. Prostě nic z toho, co je, nemůže být mimo... Lebo nemá tu vlastnost existencie. Mimo svůj princip. No, a ak je to pravda, no, tak potom všetko, vrátane naozaj tohto štúdia, tvojej ruky, no, a všetko, sme súčasťou Boha. Je to pravda? Ty kladeš ty otázky tak, jako že se trošku bojím. Aby tě nevylúčili od někde. Aby tomu bylo dobře rozuměno. Nebo no, abych se mohl vyjádřit. Aby si rozuměl, že já jich kladím preto, lebo my žijeme v úplně jinom presvedčení, skoro až extréme, že toto je svet, no, který ako keby s Bohom, tým krásným, perfektným, milujúcim, nemá veľa spoločného, iba ak sa tak chováme, alebo tak, ale on je ako keby inde. Hmm. My sa k nemu môžeme vzťahovať, modliť, nádejať sa, ale je inde. Jo. Ale z tohoto všetkého, čo z tejto knižky a z ďalších mnohých iných na mňa dýchlo niečo úplne iné, že to nie je tak, že to je inde a my sa k tomu máme niekde vzťahovať, ale že to je tu, že to si ty. Že, no, samozrejme z toho vyplývajú všelijaké otázky vrátane panteizmu, ktoré, ale to je o inom. Ale to je o inom. Ale že tá samotná základná otázka, ak neexistuje nič mimo Boha, čo si myslím, že je pravdivý kresťanský výrok aj iných náboženstiev, tak potom sa môžeme odvážiť povedať, že teraz, keď sa tu rozprávame, sme súčasťou Pána Boha? Já bych na to odpověděl, ne výhybavě, ale jak rozumím, jo, Biblii.
tom, ten počátek, ten počátek biblický. Tam je řeč, samozřejmě metaforická, o stvoření. A tam jsou tam dvě vlastně, jak se říká, dvě zprávy o stvoření. Jo? Ta jedna, ten den po dní, jo? Jak to. Jo? Ale potom ta druhá je taková kratší a tam je řečeno, že Bůh člověka stvořil z prachu země a vdechl mu život. Jo? Pro mě jo, tady tohle, to na mě působí jako podobně, jako to říkala třeba svatá Teresa z Avily, ona říká, já pro svůj život s Bohem potřebuju se dívat do hvězd. To ke mně patří. To není jenom jako taková jaká estetická záležitost. To ke mně patří. Pavel apoštol v listu Římanům říká tu v té osmá kapitola, říká, celé tvorstvo, já to parafrázuji, ale myslím si, že se nějak neuchyluje. Celé tvorstvo je závislé na mně. Na člověku. Čeká, co bude s člověkem. Svým způsobem já vždycky říkám, čeká, až se člověk zpamatuje a začne být tím, co opravdu je. Protože to tvorstvo je jeho součástí. A když si to vezmeš, tak ono je to tak. Prostě naše, jako, nebo my jsme opravdu průsečíkem. Jo, ta všechna látková, energetická, jo, prostě ty vstupy, jo, v nás se opravdu kříží svět. A zároveň, jak to říká ta Bible, zároveň je do nás neustále vdechován, vdechuje se v nás Bůh. Svatý Jan od Kříža, mystik, ten to přímo říká, on říká, Bůh v nás dýchá. Jo? A tady ta tvoje otázka, nebo jo, ta tvoje intuice, jo, se tomuhle dává jako za pravdu, nebo z tohohle toho vychází. Bůh je oduševněním světa. Ten svatý Tomáš říká, ne, svatý Augustin říká, všechno, úplně všechno na mě křičí. Bůh. Úplně všechno. A těm, kdo mají silný vztah s Bohem, úplně všechno napomáhá, to zase říká Evangelium, ne, písmo, říká, všechno napomáhá k tomu, aby se s Bohem setkával. Když se k něčeho laskavě dotýkáš, tak ono na tebe křičí láska. No a teraz to má, teraz, ono to môže vyzerať tak teoreticky, ale v skutočnosti to má, že úplne praktické, revolučné konsekvencie. Tak poviem dve. Jedna, my sme naučení, že existuje Eucharistia, Večera Pánova, alebo už ako si to nazveme, keď prídeme pre tú oplátku a veríme v to, že vtedy je tam, čo vlastne veríme, že je tam telo Kristovo reálne, tak nejak môžeme to takto povedať? No, povedzme. Pravdivie. Skutečná prítomnosť Kristovo, což je trošičku takovej
problém, ale... ale no, dobre. No a teda má sa za to, že aspoň raz za rok alebo párkrát za rok treba ísť najprv na spoveď a potom, aby som mohol prijímať telo Kristovo. Naozajstné. No ale ak je to tak, ako hovoríme, nie je potom telo Kristovo všetko? Aj táto káva? A keď si to pripustím a keď to tak zoberiem, tak nie je potom Eucharistia celý môj život? Musíš to chtít. No to je iná otázka. No to není iná otázka. Ale áno, že ak chcem. Podívej sa. Rozdiel je asi v tom, jo? Tam nejaké, vraťme se k tomu obrazu tvýmu, jo? To dítě v těle matky vděčí absolutně za všechno. Za všechno. No, za svou existenci no. Samotnou. Ale je nutné a je strašně nutné. A to ten vztah toho dítěte, nebo pro vztah dítěte k matce je, nebo pro něj je klíčový, až ty matce řekne ty. A tohle je právě, jak se říká, 95% řekl bych, lidi, kteří jako nějakým způsobem přemýšlejí v nějakých širších relacích, jo, než úzkých, tak říká, že něco je. Něco je. Něco musí být. To ti řeknou. Jo? A nic. Takže není tam to ty. Není tam to ty. Jenom mizivý procento tomu něco si odváží nebo přemůže v sobě ostych a řečen tomu říká ty. A tehdy to teprve začne. My všichni, úplně všichni, o všech lidech, tohle je vlastně ta, jo, takový určité výstup křesťanského pohledu je o každém člověku platí i si, protože život s velkým Ž se dává. Participuješ na životě. Není nikdo, kdo by byl mimo tenhle ten proud. Ale důležitý je. A ty jsi, myslím, minule, nebo tak právě jsi říkal, tak proč ten Bůh jako se nezjaví poriadně. Se nezjaví, neudělá to. No on se zjevuje. On se zjevuje. On mě vybavuje vším důležitým. Ale v žádném případě, a tohle je mě neznásilní ve svobodě. Máš všechno, máš i tu odvahu, což patří k těm základním schopnostem člověka, jo? Odvaha, fortitudo, jo? Abys řekl ty. Ale já to z tebe nesmím páčit, protože tím bych porušil vlastně to nejcennější, vzťahu, no? To nejcennější, co v tobě je. Víš, já ještě k tomu filozofickému, řekněme, pohledu, jo, že vlastně všechno, co je, nemá svoji autonomní vlastní existenci a vděčí existenci s velkým E za to, že existují. A křesťané rádi tedy přijali ten pohled Ježíšův, ale on už byl připravován. Jo? Zase, oni říkali, jestliže existuje inteligentní
a dokonce milující bytost, tedy člověk, je těžko myslitelný, že by zdroj nebyl inteligentní a milující. Že by vlastně stvoření přetrumflo svůj zdroj stvořitele. A Ježíš jako přichází jenom tady tuto tu intuici potvrdit. Prostě to in principio je milující. No a teraz toto je jeden důsledok božskej trojice a toho, o čom hovoríme, teda, že stretnúť sa s Bohom, ako sa to tak hovorí, na to netreba byť v nejakej kaplnke alebo niekde zavretý v nejakom kláštore, kde ho možno nájdem, alebo v Indii, alebo neviem, ale že to ty je tu. A ten druhý, ale dôsledok je tiež zaujímavý, že ktorý, ale v histórii sa ukazuje, tak my sme potom úplne na začiatku poznania, lebo ak je to tak, že Boh nie je niekde ďaleko, ale v každom z nás a tu a teraz. A nie nejak filozoficky v každom z nás, ale mesi to reálne v každom z nás a všade tu. Tak to potom dáva úplne iný pohľad na tie všetky problémy, ktorým teraz čelíme, že ochrana prírody. My sa často správame k prírode ako k niečomu takému vonkajšiemu, ktoré na čom nezáleží. Ale ak je to tak, že tá príroda je tvorená božími bunkami, keď to tak poviem, tak musíme mať k tomu úplne inú úctu. A teraz je Black Lives Matter. Že my riešime v histórii, že či čierny alebo biely, alebo kto je vlastne nadradený a podradený. Ale ťažko sa dopracovame k tomu, že všetci by mali byť asi rovní. Ale ak by sme prijali to, že všetci sme z tých čiastočiek božských, tak potom to vôbec nesmie byť otázka. Vôbec nesmie byť otázka inkvizície a nesmie byť otázka vyvražďovania v Južnej Amerike kvôli pokresťanšťovaniu. Že to potom znamená, ak je to takto, že my sme nič nepochopili. Alebo že sme pochopili úplne, že málo. No, to je třeba o modlitbě. Takový handicap modlitební je člověka, který se modlí, že, jak je dobře řečeno, že své modlitbě zastřihne křídla. Že jí neumožní, aby ukázala, co umí. Ježíš říká, několikrát to opakuje, říká, jestli nebudete jako děti, ničemu neporozumíte. A teď jsou různé interpretace, co to znamená, jo, být dítě, téma. A já si uvědomuji tady s tím, jak přemýšlím o tom, co nadhazuje třeba právě ten Tomáš, no, Augustina. Já jsem někde četl, že dítě po čtvrtém roku, jako je dobře se vybíjející dítě, po čtvrtém roku, položí v průměru 390 otázek denně. Což je jako pro rodiče opravdu jako něco. Tam říkají otcové jsou v tomhle zbabělejší, říkají, zeptej se maminky. Jo, prostě. Ale to jsou takové ty otázky, a proč je to zelený? Jo, a odpovědi další otázka, která to zkoumá daleko víc. A tohle je ono. My jsme, nebo jak se říká, myšlení bolí. A myšlení o Bohu bolí sakra. Anselm říká, uvědom si, že máš-li víru, tak její vlastností je
že si chce porozumět. Jo, to je ta jeho taková se fides querens intellectum, což znamená, hledá, jo, moje víra hledá, čemu já to věřím. Protože věřit, to je poznávací provizorium. Jo, to víra, jo, jestli něčemu věřím, můj rozum, moje inteligence je stavěná, aby věděla, ne aby věřila. Takže když já ji nezastavím, tak ona bude se furt ptát, furt a furt a furt. A já to vidím, jak, a mám z toho obrovskou radost a neznejišťuje mě to, jak prakticky, jo, jestli večer něco opustím, nějakou myšlenku, a ráno se k ní vrátím, tak mě položí další otázku, další souvislosti. A tohle je ono. Jo, prostě jako my se nemýlíme o Bohu, jo, nebo jak jsi řekl, jo, tady tu námitku. Jo. My jenom na sobě realizujeme to, co za minulýho režimu bylo takovou tou obligátní otázkou v dotaznicích. Vysporiadaný s náboženskou otázkou? Tak. A to je, jo, prostě nesmí člověk být vypořádán s otázkou po Bohu. Jak to říká ten Anselm. Prostě, aby víra žila, aby v tobě žil Bůh, tak je třeba, aby se s ním stále zabýval. Ale to není proto, aby se z toho zbláznil, ale aby rostla tvoje radost. Protože ty se zabýváš svým principem. Ty objevuješ, co seš. A tím úžasně, jo, roste, a nebojme se toho, tvoje láska k sobě. Miluj svého blížního jako sám sebe. A potom máš obrovskou chuť pomáhat každému, aby měl radost z lásky, kterou v sobě nalézá. Ještě jednu konsekvenciu to má. Ak je to tak, že svět je daný Bohom a je súčasťou, Boh je súčasťou tohto sveta, on ho tvorí, on je, naša existencia je tým daná. Tak potom je úplne zvláštne, že v akom svete my žijeme. My žijeme v svete, najmä teraz, keď prebiehajú tzv. Kultúrne vojny, neviem, či u vás v Česku, ale u nás na Slovensku veľmi, je spor medzi pravovernými katolíkmi a liberálmi a medzi socialistami a pravičiarmi a každý o sebe hovorí, že je ten pravý a ten druhý je ten hrozný. No ale ak je to tak, že celý svet a každý človek je dielom Božím a súčasne súčasťou Božou, tak nemali by potom aj tí pravoverní katolíci nahliadať na akokoľvek extrémnych liberálov ako na nejaký dar, ako na pohľad na nejaký prejav toho istého Pána Boha, v ktorého verím aj ja? No, to je naprosto, jo, v té souvislosti, když každý člověk, setkání s každým člověkem je obohacující. Ale musím být nastaven tomu, že se chci nechat jako obohatit. Každý člověk. Přirovnám to. Četl jsem někde, zase Orko, kdyby tady byl, tak to upřesní skvěle, že vlastně my jsme hostiteli. A on už to tušil, ten Tomáš, že my jsme hostiteli více mikroorganismů,
než kolik máme vlastních buněk. Že jsou ty cizí nebo hosté, většinu z nás. Ti gastarbeitři, kteří tam dělají v těch střevech a já nevím kde, všude tu práci důležitou, že jich je víc než mých vlastních buněk. Jenže tady nejde jenom o to, a tohle už je zase ta úžasná intuice, že oni mě a ve mně vykonávají svoji specifickou důležitou práci. Ale oni mě sdělují život. Oni žijí. A jejich přínosem není jenom to specifikum, ale jejich přínosem je jejich životnost, na kterou já jsem schopen vnímat a která povzbuzuje moji životnost. Jo? A tohle, jo, prostě na úrovni tady těch mikroorganismů, tohle přesně, nebo daleko více, každý člověk. A i ten člověk, jo, prostě, jak říká Ježíš, miluj svého nepřítele, protože on je pro tebe přínosem. Protože jako jeho nepřátelství není to podstatné, co k tobě směřuje z něj. On obohacuje tvoji životnost. On je plný života. A buď k tomu vnímavej a budeš bohatší. Tohle jsou ty úžasné křesťanské finty. Ešte jedna vec, ktorá je taká aktuálna. My tu na Slovensku teraz riešime svoju nedávnu minulosť. Viacerí sudcovia sú zavretí, viacerí ľudia sú vo väzbách a tí, ktorým ublížili, si želajú ich poriadny trest. Teraz nedávno sme mali taký súd, v ktorom zatiaľ to dopadlo tak, že tí, ktorí sú najviac podozriví, sú pre nedostatok dôkazov oslobodení. A hovorím to preto, že vznikla taká atmosféra, že tí dobrí, teda tí, ktorí to nerobili, želajú tým druhým čo najtvrdšie tresty. Niektorí takí brutálnejší hovoria, že nech zhníjú v pekle. Takýto výrok. Z najbližších miest. A teraz, keď sa na to pozerám prizmou toho, o čom sa teraz hovorí, o čom teraz hovoríme, tak ešte aj ten najväčší vrah je nejakým spôsobom prejavom Božím, alebo nie, on nie je mimo Boha, on nie je vyvrhel vesmíru. A teraz, že keď sa ale na to takto pozriem, jaký vlastne vzťah máme mať k našim vrahom? K vrahom našich detí? Vlastne to nedáva, alebo dáva, neviem, dáva to miesto pre nenávisť? Spravodlivú nenávisť? Nenávisť je absolútne nespravedlnosť. Jako to je zrada. Jo, jestli nenávidím, tak páchám zradu na sobě. Čo ty myslíme? No, protože... Co ty myslíme tou nenávidím? Nenávidět, takhle, to klasicky, nenávist, neznamená být na někoho naštvaný, hodně naštvaný. To jsme vždy, ale, no. Jo, třeba tady tohle, co jsi řekl, jo, prostě takový to... Někde na veky prekliaty. Hnit v pekle. Znamená to prostě přejít, abys nebyl. To je nenávist. Jo, prostě vymazávám tě, jo, prostě z života. Naopak odpuštění je, dávám ti znovu šanci, chci ti z té tvé bídy pomoci, chci ti pomoci s tím životem, který jsi takhle babral a takhle zničil. Jo? Tohle je jo, ten opak. Ale na tu otázku, jo? Prostě jestli tou nenávisti nejdu ani tak proti tomu, k
někoho nenávidět jako proti sobě samému. Protože v sobě ničím a popírám princip svůj. Protože můj princip je laskavý, můj princip je prostě dávat se a neustále, jo, jak jsem to říkal, já mám hrozně rád to slovo, chci ti pomáhat k životu. Jo, tohle je můj princip, protože tohle je můj Bůh. Jestli já řeknu, ať nežiješ, jo, prostě, tak se zničil. Nebo nezničil, jako vážně poškodil sebe úplně ve zdroji. To je nebezpečné. Ještě jedna věc v této souvislosti. Všetci máme tu zkušenost s vlastnou matkou, keď jsme aj urobili něco zlé, keď jsme boli děti alebo něco. Tak napriek tomu, že aj to najhoršie jsme urobili, tak vedeli jsme, že v prípade zdravých rodín, že matka je na našej strane. A sú až také extrémne prípady, keď má matka za syna alebo dceru úplných zločincov alebo niečo, tak nijako to nezmenšuje to, že ona im chce dobre. Nijako. No. Ja som vyrastal s jedným takým človekom, ktorý bol potom taký mafián a potom ho zabili. A jeho matka deň čo deň chodila na jeho hrob. Vediac všetko. A hovorím to preto, že keď tohoto sme schopní my ľudia, že svoje deti nezavrhneme, ani keď oni zavrhnú nás, nezavrhneme ich. Tak by som asi predpokladal, že otec, v úvodzovkách matka tohto všetkého, celej existencie, bude ešte oveľa láskavejšia k svojmu stvorenstvu. A teda, existuje vôbec niečo také, že tento človek je Bohom zavrhnutý? No, já si myslím, že je to jenom problém názvosloví, jo? Formulace. Jo? Prostě, jestli platí a platí sem, protože ty se dáváš, ty mě nemůžeš zavrhnout. Ale já mohu být a mohu si asi fakt vypěstovat imunitu vůči tvé lásce. A v lásce všeobecně. K lásce všeobecně. No. Ale jo, prostě, a to se fakt tohle jo, myslím, že se taky tím Tomáš zabýval, a to nejsou si jisté, je prostě, že jo, a je hypoteticky zavržení. Jo, to je zajímavé a je to krásné, že jedno z takových pravd, až dogmaticky formulovaných, je, že o nikom nesmíš říct, že je zavržený. A ne Hitler, Stalin, nikdo. Jo, protože nevíš vůbec nic. Ale hypoteticky se to znamená, jo, prostě, že ten člověk jako je, nebo neustále o tom jedinci platí jsi, protože já se dávám. Ale přesto ten člověk může prožívat jako zoufalou samotu. Protože si na tenhle ten hlas nezvykl. Tohle je to, co vlastně jo, je také takovou praktickou součástí víry. Jo. Ježíš to říká, kdo uslyší můj hlas, vstane. Ale uslyší ho ten, který si na něj zvykal, který ho rozpoznával. Druhý vatikánský koncil skvěle zase říká, někdo říkal, to je rozmělnění nauky, jo, je to nadbíhání, já nevím, nevěřící. No, on mluvil o takzvaném
anonymním křesťanství, že lidé, jo, kteří nikdy nepoznali Krista, jo, ať jiná náboženství, jo, anebo no, prostě nikdy ho nepoznali, jsou schopni vlastně žít tak princip, tedy lásku, že ač to zůstává, jako není tam takové nějaké, prostě nechci, jo, prostě nepoznal, jo, prostě tak ho jsou schopni žít, že to vytváří jako skvělé poznání, jo, poznání se s tímto principem a tedy jako to zavržení, které je, jo, věčná samota, jo, tak vlastně je tímhletím eliminovat. No a k tomu je tato otázka a potom mám poslední dvě. K tomuto ještě je tato otázka, že znova, že konsekvencia z toho poňatia sveta, existencie Boha, o ktorej sme hovorili, pre niečo ako posledný súd, alebo čo takto nepresne nazývame. Má sa za to, vo všeobecnosti asi vo väčšine, že teda nejako žijeme a potom na konci života, teda po smrti, sa to zváži a niečo akože čo preváži, alebo možno ešte nejaká lútosť a to rozhodne potom nejaký teda tribunál Boží. Ale z tohto, čo hovoríš teraz a naposledy, by to skôr vyzeralo na takú inú situáciu a to je tá situácia, že po smrti nie, to nebude tak, že nejaký tribunál povie, že ty choď tam. Ale že my sami povieme, že ja idem tam. Alebo tam. Je to kacírske vyjadrenie, čo som teraz povedal? Ja to vyloženie takhle vnímam. Jo? Zase, to je ten obraz pro mňa. Zase ten poslední soud, jo, krásně mě ho tak nějak přiblížil film Schindlerův seznam. Viděl jsi to určitě. A na konci vlastně je, jak Schindler, že jo, těch svých tisíc Židů dovezl do té Březové tam a teďka to šlo ke konci války a teď on, jo, funkcionář NSDAP, jo, zločinec, válečný zločinec a to. A oni mu darovali ten prsten, na kterém bylo, jo, prostě spravedlivý mezi národy. Jo. A teďka mu to předávají, ten prsten. A teď on jako propukne v pláč. A teď říká, ale teď já jsem, jo, tolik peněz, jo, s těma děvkama, jo, prostě a to, ty všechno to pití a tohle to auto, kolik já jsem mohl vlastně těch lidí ještě zachránit, jo, a teď oni ho utěšují, říkají, ale teď jsi udělal hrozně moc, všechno vlastně, celý svý mění a on neustále pláče, jo, a já tohle vidím, je prostě takovou, že to drama, jo, toho účtování životního bude mít trošku tuhle tu podobu, že najednou člověk spatří svou velikost. Opravdu jako svou krásu a obrovskou moc lásky, jakou měl. A uvidí, co s tím dělal. A pak? Nic, jo, prostě jestli, víš, to je právě, jestli tohle mě uvádí do pláče, a mě už to uvádí do pláče teď, jako když si uvědomím, jo, prostě kolik jsem toho promrhal v životě, jo, těch příležitostí, abych lidem pomohl, já nevím, co všechno, jo, prostě, ale zároveň, jo, to cítím. Já vždycky říkám, je důležitý
o své ubohosti a hříšnosti přemýšlet v Boží náruči. Tam to nevede k zoufalství. Prostě ti Židé, to byla ta Boží náruč, která toho Šindlera sevřela, řekla, vyplač se. My víme svý, ty seš náš milovaný. Jo? Tak takhle já nějak jako vnímám, že takhle to bude. Běda, jako jestli někdo jako nebude schopen těch slz. Tak to je takový vážný, no. Ale já věřím, že Bůh, jo, jak říká o Ježíšovi, Jan, jo, říká, on nalomenou třtinu nedolovi, doutnající knop neuhasí. On je schopen vypoukat z toho plamen. Jo, a to věřím, že funguje. Tak, na záver se znova vrátím k této ikone Andreja Rublena, ktorá predstavuje teda Božiu trojicu, ktorá vzájomne nejako komunikuje, odovzdáva si lásku, energiu a všeličo. A k tomu sme tu my. To je taká odvážna vec, lebo to vlastne hovorí, že nie je nejaký posvetný svet niekde na Olympe a my sme tu dole v dedine, ale že sme spolu. To je aj troška ťažké tomu uveriť, ale dobre, skúsme. Čo pre život Karla Satoriu znamená, ak je to takto? Čo to pre teba znamená? No. Znovu to zopakujem, mne to vysvetľuje, co sa deje. Co se jako ve mně děje. Já když přemýšlím o životě vlastně trojice, tak se neustále uvozovka stylizuji. Nikoliv, že jako tvořím čtveřici, a že tohle se ve mně děje. Že ve mně se miluje Bůh. Ve mně je láska. A v podstatě od mého života se nežádá nic jiného, než abych s tím, co se děje v srdci mého srdce, abych s tím srovnal krok. Tohle je vlastně ten proces víry. Víra, která klade otázky, a co s tím? Co s tou nádherou, kterou v sobě tuším. Jo? Už předsokratičtí, to ještě ani třeba někteří nebyli filozofé, ale prostě ta intuice, že to, co je nejhlouběji v člověku, je chuť dát se. To už tušili oni. Že tohle je to nejvzácnější a ve samém středu. Jo? A vlastně víra je proces, kdy se snažím, aby tohle to, co je v mém nitru, se dostávalo do, řeknu, periferních oblastí, do mého myšlení, do mého pohledu na svět, pohledu na lidi, do mého mluvení, do mého užívání, do mých činů. Já ti povím, že čo vo mne... Takže já se dívám, já jsem ti to zamodlil. Už několik týdnů jsem se na tenhle ten obraz dělal. A vždycky, opravdu ráno jsem se na to koukal a říkal jsem, to jak ten Martin Buber, kež je to pravda. No, ja keď sa na to pozerám, tak poviem ti akože bezprostredný pocit. Bezprostrednú nejakú, čo to vo mne vyvolalo. Vyvolalo to vo mne toto, že títo traja si vystačia, sú šťastní, majú sa radi, sú dokonalí a ja
nič odo mňa nechcú. Nemajú na mňa žiadne príkazy, alebo choď tam, alebo hento urob, alebo neviem, tak sa správaj, buď iný. Iba ma prizývajú k tomu, že môžeš byť toho súčasťou, my by sme boli radi. A to som niekde čítal takú vetu, že my sme zvyknutí na to, že Boh to je nejaký požadovačná bytosť. Niečo stále chce, prikázania, zákazy a tak. A niektorí to zvládneme, a niektorí to nezvládneme. A niekde som čítal, že vy sa úplne mýlite, že ten Boh od vás nič nechce. Tak ako matka nechce od svojich detí nič. Aby niečo plnili, aby nejak jej predstavy. Ale chce, aby boli šťastní a aby boli vo vzťahu. Ale môžeme toto fakt povedať o Bohu a nás? No, jako, když tohle vnímám u matky, jo, parafrázuju u Lukáše, jo, což teprv Bůh. Ne, že nic nechce. On chce právě tohle. Buď šťastný. A ten Tomáš Akvinský, to on říká, on nechce, abys ho miloval, nebo abys ho jenom miloval. On chce, abys ty lásky byl blažený. Abys v té lásce našel blaženost. Tady ještě k tomu, k té ikoně. Když se je řečeno, Bůh je láska, tak vlastně jo, to teologické rozpracování je, že Bůh se tak dává, že se zcela vysloví a vyřkne slovo, kterým je syn. Zcela. Já jsem tím slovem. Víš, a já jsem o tomhle přemýšlel vždycky, nebo dlouho, a říkal jsem si, no tak jako se vydává ve svém synu, no ale zůstává přece. Trošku jsem tomu říkal božská komedie. Jo? A potom mě to dalo opět pochopit jeden skvělý film. Vyšší princip, jestli... Český, no... Český film, Vyšší princip. Vyšší princip je to od Jana Drdy, jedna z povídek. Jo. A jedná se tam o tragédii na příbramském gymnáziu, za protektorátu studenti karikovali Heidricha a bylo to v Heidrichádě, byli všichni postřeleni, popraveni. Jo. A profesor jejich, jo, klasický filolog, hrál skvěle, Zdeněk Smolík, no to je jedno, byl vyzván ředitelství školy, aby ten čin těch studentů odsoudil. Jo. A on vystoupil před třídu a řekl, oni mu říkali vyšší princip. No, protože vždycky říká, vyšší princip pravní nedovolí, abyste opisovali. Jo? A tak dostal tuhle tu přezdívku a on říká, z hlediska vyššího principu pravního vražda na tyranu není zločinem. Protestuji proti vraždě vašich spolužáků. Tak, jako musí každý čestný člověk protestovat. A teď celá ta třída stoupla. A já jsem si uvědomil, co to je zcela se vydat ve slově a přitom zůstat žít. Ten profesor vlastně tím zemřel. Vydal se totálně. Jo, to stačilo, že, aby někdo řekl slůvko a byl mrtvý. A já jsem si uvědomil, že tohle, toto vydání. A ta třída povstala a vlastně chtěla být tak, jako on. I celá ta třída se odsoudila, jo, na smrt. Na smrt, jo. A v té trojici, jo, právě
to slovo, vyřčené slovo. Bůh se zcela vyřkl a vyřčené slovo Ježíš, jeho syn, nechce být ničím jiným než díkem za svoji existenci, kterou vidí, že to není jenom nějaké, a že to totální vydání. A tohle mě pomohlo, opravdu pomohlo a neustále o tom rozjímám a snažím se to v sobě najít. Najít a učinit to opravdu tím nejvyšším principem mého života. A cítím, že jenom tak, jako si sáhnu na štěstí. Máš poslednú vetu, tak keď sa teraz na tento krásny dar, ktorý si mi doniesol, za ktorý som naozaj vďačný, pozrieš, tak čo za vetu to v tebe vyvolá? Tu, ktorú opakujú hodne často. No, už, ty už jsi slyšel ode mě. Jo, jsou to slova lásky. Dobře, že jsi. To slyším od Boha. A to říkám Bohu. Vlastně máme takový dvojhlas. Říkáme to oba naraz. Dobře, že jsi. Dobře, že jsi. Karol Satori, ja ďakujem, že si prišiel. Bože. Kam teď? Do Salvátora. Máš omši? V 16 hodin tam začínáme obnovu. Kolik je? Ešte nie sú 3, tak akurát. Jo, tak to. Odvezím ťa? Či... Ja mám auto. A čo to je obnova? To obnova to je presne... Přesně tohle, že v sobě člověk obnoví sílu principu. Jo, teď víš, jo, člověk něco čte a, nebo něco slyší, o něčem se baví. A teď si říká, jo, tohle je vlastně ono. Jdu do toho. Ale víme, jak... Jako projektové nadšení je... vystřídáno realizačním vystřízlivěním. Jo? A pak je zase potřeba. Jo? Prostě zase, aby se člověk nadechl. A to bude nějaké kázání? Alebo... Ne, to jsou cykly přednášek. V Salvátore? V Salvátore, tady v duchovním centru. A to je pro veřejnost? To je pro čiže veřejnost. Čiže teraz, když nás někdo pozerá, tam může to navštívit? No, já nevím, jaký režim to tam má to přihlašování. Vím, že mě sestřička Grácie, která to tam vede, tak říkala, že mnozí vydrželi, někteří dostali trošku asi strach, abych nedovezl koronavirus. Z Česka? Takže, z Česka, který by tady způsobil nějaký chaos. Tak, ale někteří odvážně. Přijdou. Ďakujem pekne. Myslím, že potom sa ešte niekedy stretneme, že večer? Večer. Se teším. Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.